Ahoj broučkové, přinášíme vám pokračování oblíbené knížky Jak správně vyslovovat. Tentokrát se naučíme, jak správně kreslit. A to vám později pomůže i s tím, jak správně psát. Pojďme se podívat na ukázku. V knížce si společně procvičíme dovednosti, které broučkům usnadní nástup do školy. Naučíme se barvy, jak správně uchopit tušku, představíme si základní tvary a celou knížkou nás budou doprovázet zajímavé úkoly. Opět jsme je seřadili od lehčích k těm náročnějším. Až knížku spolu s rodiči dočtete, věříme, že psaní prvních písmenek ve škole zvládnete levou zadní. Jak se naučíme kreslit? Nejprve si krátce procvičíme rozpoznávání a pojmenování barev a základních tvarů. V knížce se nadále budeme věnovat nácviku základních grafomotorických prvků. Postupovat budeme od jednodušších k těm složitějším. Začneme kreslením vodorovné čáry, vlnovky oblouků, až dojdeme ke složitějším prvkům, jako jsou ovály, kruhy a smyčky. Knížku doporučujeme dětem v předškolním věku od 4 let. Cílem knížky je prohloubit u dětí pozornost a soustředění při plnění úkolů. Zábavnou formou se naučí správně držet tušku a kreslit základní tvary. Tyto dovednosti jim pak ve škole pomůžou snadněji se vypořádat se psaním prvních písmenek. Věříme, že se vám naše knížka Štístko a Poupinka učí správně kreslit bude líbit. Pořídit si ji můžete na stránkách štistkoapoupinka.cz nebo na našich koncertech. Moc se na vás těšíme. Mějte se pěkně. Ahoj.